Ahoj, zdraví vás Arideus u tohohle speciálního videa za 100 odběratelů. Chtěl bych vám touhle cestou poděkovat strašně moc za 100 odběratelů, fakt si toho vážím. A jak si můžete všimnout, tohle není náš Aridý, ale je to Vespirach. Možná někteří znáte Rogunu Vespirach, což je taková legenda. Nikoho jsem nechtěl kopírovat, jenom prostě už mám tuhle postavu dlouho a mám tam tohle jméno. Ale důležitý je to, že to je level 29, je to něco jako Twink. Jak můžete vidět, mám tu nějaký věci, jakoby nejsou to úplně top věci, dělal jsem to víceméně podle sebe. Žádnej návod jsem si nečet, jaký věci jsou nejlepší a tak říkám spíš tak podle sebe. Největší chloubou je asi tahle One Hand Axe, na který mám Mungus, takže to prostě vypadá epicky. A my teďka stojíme na hranicích Stranglethornu a Duskwoodu. A tohle video by mělo spočívat v tom, že si užijeme nějakou PvP srandu. Takže snad potkáme nějaký alíky. A já si vemu... Nandám poušny, který mi vypršely. Crippling Potion a Instant Potion. Tak vypijem tady nějaký Elixir of Agility, který taky je, asi úplně nebude nejlepší, ale... Pardon, ale poslouží aspoň trochu. A resetujem i tady ten, že skryjem chat, ať nás to neutravuje. Tak a já se tady vydám pohledat nějaký expící alíky a trošku je potrolíme a já se vždycky ozvu, až bude ve vzduchu nějaký to PvP. Takže zatím. Tak blížíme se k alianční base, tady v Goldshiru. A uvidíme, jestli kromě tady těch NPCček tu potkáme někoho, na koho bychom se mohli zaměřit. Já se trochu bojím, že to tady ve stealthu neprojdu. Že tady po mně vyběhnou a stejně nikoho nevidím. Kde jsou všichni alíci, sakra? Neexpí v Duskwoodu? Tak tady to úspěšný nebylo, takže to znamená, že budu muset proběhnout Duskwood křížem krážem a doufat, že na někoho narazíme. Tady u té hlavní base to vypadá, že nikdo není. Myslím, že pár cílů se nám tady našlo. Ale je jich moc a se trošku bojím. Těch je fakt hodně. Co tamhle ten Warlock? To bychom možná mohli zkusit, sice je trošku oslabený. Tak to možná nebude tolik fair, ale možná bychom ho mohli dát na jeden ambush, jestli mi nebude utíkat. Yes! Tak to bylo pěkné celkem. A teď bychom mohli zkusit nějak se postarat tam o ten zbytek, ale musíme je nějak od sebe separovat. Jenže oni se zdá se, že XP v grupě. Zabíjí tam nějakou elitku. Aha. Jak to provedem? To se mi nechce moc. Myslím, že je nechám bejt. Uvidíme. Třeba se ještě rozdělí a... Hele, tamhle ten Warlock. Tomu necháme chvíli oraz. Aby jsme ho nedonutili odinstalovat vovko. Kdybychom ho tu reskillovali, to by asi nebylo správné. A zkusíme pohledat ještě někoho jiného. Bože, bychom přece jenom potrolili toho Warlocka. Když je tady také radosah. Tak to mě baví. Jeden ambush. A to fakt nemám takový dobrý věci, jo. Ale na ty kloťáky to stačí, no asi. A tohle nebyl reskill, to už jsem ho potkal znova. Tak to se na mě nemůže zlobit. Nebo samozřejmě může, ale nemůže se odvolávat na nic. Bože, co tyhle dva tam dělají? Já jsem šel jenom zkontrolovat, jestli tady pořád jsou a... Pane bože. To předpokládám, že o mě ani neví. No já nevím, jestli si na ně věřím, ale moc ne.
Oni mají ty své silný hýly, tyjo, a oba jsou... Bohužel. To vyzní to trošku srabácky, ale do toho nepůjdu. Nepotkávám nic jiného než tam ty dva a tohodle Warlocka, takže ale toho už necháme bejt. Nebudem tak hnusný. A asi se zkusíme posunout někam dál. Někde tady po Duskwoodu zkusíme pohledat nějaký jiný lidi ještě, no. Uvidíme, uvidíme. A? Tamhle vidím Rogunu. Jenže ten mi bude ujíždět. Sakra. Jak to udělat? Má stejného manta jako já. Ale jsem takhle ve výhodě celkem. Nebo respektive, možná nejsem, ale... Jaj, jak to udělat? Pojď zpátky! Já na něj nedošáhnu ani distraktem, to je daleko moc, no. A on tady teď zaběhne do těch base a to už jsem v háji, tam já nemůžu. Nebo ne, on běží dál. Tohle už je ten Stranglethorn Vale, ale tak to nevadí. A kdybych mu nějak šikovně naběh. Hezky. Jo jo jo, až mi skončí kombat, tak do toho půjdu. Aha, pojď, neutečeš. To je hajzl. Kde je? Ne! To byl srabácký vanish. Já mu nehodil dotku bleeding, já jsem vůl. To jsem měl. Jaj, jsem chtěl rychle zabít a... Sakryš. Toho si ještě najdu, hajzlíka. Malýho gnomáckýho. Bez tak půjde sem, určitě. Já počkám na něj tady. A už to nepodcením příště. Hele. Kde je? Tady. Jo. Já ti dorazím, neboj si. Než ho pustí, hele. Jo, počkáme na férovej boj. Co teďka doplní? A máme tu druida ještě. Ten utíká. Až se doplní, tak do něj půjdeme, dobré. Dáme férovej fight. Ať je to fér. Snad se mě nedoví, neměl by. Tak yes, já chci, ať je to férový. Tak, 88%, 95%. Jdu do tebe. Nechte mě! Umři! Ale toho druida nevím. Energy nemám! Bleeding. What? Tady mezi těma NPCčkama to je hodně blbý. Možná bych to mohl zmáknout, ale nesmí přijít ten roach. Tak asi ne. Sakra. Zkusím tam rychle dojít ještě. Ale on se vyhýluje, ten druid. Možná kdybych si pospíšil, a ono mě to stejně nechá se resnout určitě. Škoda, já jsem chtěl, aby to bylo férový. Já jsem si ho nevšiml, toho druida, no, předtím. To je škoda, 7 vteřin. On je totiž někde taky schovaný teď určitě. Hajzlík. Dáme potku a rychle dostal tu. Už se resnul ten... Roach?
Tak ho měl teoreticky najít, druida. Druidové nemají tak dobrý stealth. A... oni tu určitě na mě někde čekají, hajzlíci. Jo, tak ty jdeš ke dnu, ne? A máš dotku, kámo, teď jsem to stih. A, tak. Dáme rychlej first aid. No, tak zatím bylo víc akce teda ve Stranglethornvale. Čekal jsem, že budou v Duskwoodu, ale tam jich nebylo moc. A když byli, tak byli moc u sebe a to jsem nechtěl, ale tohle vypadá na celkem férový fighty. Akorát ten druid už asi utek, no já jsem myslel, že tu na mě někde čeká. Ale asi už ne. No, tak se posuneme asi zase o dům dál. Ať se tu nezdržujeme furt s těma samýma. Já se ještě zkusím kouknout do Duskwoodu a uvidíme, jestli tam ještě někoho najdem. Když tak už tu zůstaneme, no. Tady se zdá být více lidí, takže by to mohlo být větší sranda. Tak bohužel v Duskwoodu nebyla ani noha, už jsem nepotkal. Ale jsem tady a vidím nový cíl. A stůj, ne. A já do něj nechci jít, když je v kombatu, to je takový nefér. Jaj. Ty to zdržuješ, chlape. Ale tak dám ti šanci. Tak já počkám, až dobojuje. Tak. Zdá se, že to je tak. A jdem do něj. Je, poušny, teda potky na mě, jo. To ti neprojde. Tak. Pěkné. Tady by teoreticky mohlo být víc alíků. Hele, wantedka opět. Aha, jsi přitáhl pomocníka. Wow. Skill. Tak to bylo trošku ubožejší. Vypadá na nějaký target. Hajzel. Se mi vyhýluje. Tak pojď. No. Nevím, kolik šancí na něj mám. Medvědovi, ale... nezbývá nám, než to zkusit. Pojď. Zatím to celkem jde, zapneme heal, bublinu. Ne, ježíš, co? Umři. Ne. Jeden život. To snad ne. Tak teď mám vztek. Co se tam do toho plet ten druhý druid, sakra? Viděli jste to, jeden život mu tam tiknul. Hej, tak to je nefér. Ten měl štěstí. No, dva je nemám dát, že jo, ani náhodou, to je jasný. A tamhle ten si teď odběh. My jsme si to s ním rozdali znovu. A já nemám už ty, jo. Už nemám pojížny na zbraních. To je jeden život. Já
se bojím, že takhle by nás dal. Teďka nemám ani cooldowny už. To asi už by nedopadlo úplně dobře. Nejsou nějaký varioři nebo takovýhle, na který mám disarmy a tak. Sakra. Tohle jsou těžký targety pro mě, když mají opět levelu, víš. Tam to je mobka. No asi jo. Já zkusím popoběhnout tamhle na kopeček a uvidíme. Tam se taky občas kvestí. Tak uvidíme, jestli tam nenajdeme něco. Žádný alíky moc nevidím, no. Akorát mám tu nějaký pantery do questu, který teda samozřejmě dělat nemusím, protože mám, jak vidíte, i tak stoplý to expení, že nedostávám expy, protože jsem jakože v uvozovkách twink, ale žádný alíci tady, no. Takže budu muset pohledat zase kus dál. Ohoho, tady je nějaká akce, sakra. On si mě všiml dřív, hajzl. No, tak to vypadá špatně. Sakra. No, už jsem na něj vyplácal docela cooldowny, takže by se... Nehýluj se! Kick. Umři! Ne! On žere potky! Absorb! Kick! Umři! Ne! Jdu tě dorazit. A to bylo proto, že on si mě všiml dřív než já jeho. Sakra! Já jsem na něj vyplácal cooldowny už. Damn! Tak to je škoda. To je proto, že jsem tu běhal celou dobu a hledal alíky. A teď, když jsem ho konečně viděl, tak jsem zapomněl, že musím něco říct do videa a nestihl jsem se hodit do stýlu toho. Sakra. No teď po něm nepůjdu a už jsem bez cooldownu. To mě štve. A teď půjde dáme na tu rogunu. Ten si věří, tomu bysme měli sundat. Já ho normálně půjdu dorazit. Já nemám rád, když někdo porazí. Já mu jdu prostě pomoct tomu Rougeovi. Ten si nezaslouží vyhrát tenhle fight. Stůj! Stůj, když se umluvím, sakra. No. Honory má sice rouč, ale... Tak, aspoň tak. Aspoň jsme mu pomohli v nouzi. Tak. A zdá se, že tohle je prostě fakt nejlepší místo na hledání alíků. No, hele, já ho i healnu. Dáme mu také first aid. Tak. A zase se zdejchnem. Zdá se, že tohle je nejlepší místo, no, tady na tyhle srandy. No ale na to, že jsi 36 teda, tak ti nadal pěkně, ten príst. No jo, prísťáci jsou prísťáci. Kdo nevíte, tak Shadow Priest je můj main, takže já vím, o čem mluvím a vím, co dokáže a prostě miluju tu postavu, to je nejlepší postava na světě. A to sem nepatří do tohohle videa. No každopádně, předtím jsem koukal na dílku videa a už začíná být celkem dlouhý, takže řekl bych, že najdu nějaký poslední fight, který se samozřejmě pokusím vyhrát, jako se snažím o všechny. A asi to tam tak nějak ukončíme, takže jdu hledat. Aha, vidím totem. A hned vedle šamana. 33, jdem po něm. Zasprintujem. Než si nahodí zase kombat. Co to je za totem? Já nevím, co ten totem dělá, snad nic. Ah! Tak pojď ty. Silence. Magma totem. Kick, kick!
Jo, stihl jsem to. Sakra. Ne! Proč tu vždycky všichni všem pomáhají? Umři, aspoň ty. To si děláte srandu. Celá sorta alíku najednou po mně. Tak to je teda fér. Hajzlíci. A vždycky, když už ho mám skoro. Damn! Já tady se snažím udělat dobrý video. Chápete, alíci? Nebo jste hloupí v tomhle? Nic proti alíku. Dang it. Ach jo. Z toho nemohli nechat umřít aspoň. Hele, že by ho nechali? Jo, běžte pryč, já to s ním rozdám klidně znova. Když teďka už nemám cooldowny, sakra. Nevím, jestli na nich budu mít. Uvidíme, resnem se. Doplníme. A jdem si ho najít. Já chci odvet... Tamhle jsou ty dva. A ty asi XP spolu, ale... Jak to tak vypadá? Že bychom je trošku potrolili. Zvládneme je oba. To bych docela chtěl vědět. Pojď. No, prayer of healing asi ne. Pojď, jeden je down. Pojď ty hajzlíku. Mám na tebe akorát disarm. Ježíš, já se do něj ani netrefím, to je nějaký protek blbej. Musím disarm. Jo, dobrý. Proč dává insigny? Co to je za vola? Podkusy dám, sice to většinou nedělám v PvPčku, ale udělám to teď. Pojď, umři! Zkusíme stealth. A on si dal taky podku. Ještě si ho stopnu, heal. Heal, bublina. Pojď ještě. Já ti věřím. Pojď. On už přišel ten priest. To mě nemohl s ním nechat ještě pár vteřin. Já dorazím toho prísta. Pojď, umři. Jaj, škoda. Škoda, ale nevadí. Byla to sranda. Doufám, že jste se bavili i vy. Myslím si, že teď jsem jim tam zavařil celkem pěkně, kdyby on nestihnul doběhnout, ten hajzl. Hajzl, no on šel odsaď, no, měl to blízko. No nevadí, ale byla tohle fakt sranda. Doufám, že jste se bavili tak jako já. Ještě jednou děkuju moc za 100 odběratelů. Fakt si toho vážím, doufám, že zůstanete i nadále fanoušky. A tohle bylo jenom takový oddechový video. Koho to nebavilo, tak se omlouvám a doufám, že zase se budu těšit na klasickou sérii s expení a 2 minuty do resurrectu. A pro ty, co to bavilo, tak a chtěli byste i třeba další videa, tak mi dejte vědět. Klidně můžu občas udělat takovýhle oddechový video, teď jsem to vzal jako takový speciální, ale spíš jako v uvozovkách, protože se to tak hodilo k těm 100 odběratelům. Tak jo. Pokud se vám video líbilo, budu rád za každý like, za každý komentář a pokud chcete vidět i další videa, určitě dejte odběr, já se na vás těším u dalšího videa ze serveru Twinstar. Ahoj!